Londýn. Centrum světa. Pro někoho město bohatství a možností. Pro ty ostatní město vykořisťování a bídy. Město a jeho temná strana čeká na převzetí. A já znám člověka, který mi pomůže. Bohatství nepřátel. Nehraje roli. Your move, Jacob, my dear. My nesklameme. Assassin Christmas. S každým úderem mé pěsti oslabím jejich nadvládu. A společně si vezmeme Londýn zpět. For the players.